minifigurky. Tentokrát se budeme inzerovat LEGO One Piece Netflix Series. Tento set má číslo 75636. Jeho katalogová cena je 699 korun a má 299 postek. Ale krásně to doplňují tyto 3 exkluzivní minifigurky a tato krásná stavba. Tak se na to jdeme podívat. Jako první je tady Shanks. Ten je nádherný. Má jeho ikonickou výzvu, jeho plášť, jeho meč a i jeho košili. Má 2 moldy hlavy, tyto vlasy a jeho klobouk s vlasy. Má i druhý obličej, samozřejmě z druhé strany, takovýto. Tady je naštvaný. Je to prostě krásná figurka. Jako druhá minifigurka je tady Makino. Ta mi přijde více jako výplňová, ale také je hezká. Má své zelené vlasy, svoji košili, ale ani jedna figurka nemá potištěné nohy. To, což mi docela vadí. Když se kouknete, má nový mod vlasů. A samozřejmě má i druhý obličej, takhle když se směje. Pak tu máme samotného Luffyho, nebo Luffyho, podle toho jak chcete. Ale taky tato minifigurka je nádherná. Má taky nový mod vlasů a jako všechny exkluzivní torza, ale nepočištěné nohy, ale u tohohle mi to moc nevadí, protože to je dětská minifigurka. Ale je to vlasy, nebo Luffy, jak chcete. Samozřejmě, aby nebyl vynechán, má též druhý obličej, ale kde pláče. Tak se jdeme přesnout na samotný set. První začneme u této lodě, je prázdná, máte tady jenom bednu s Devil Fruitem, Gum Fruit, jestli to říkám správně, už dlouho se to nepamatuju. Pak tady máte tyto pádla a kotvu. No, kotvu prostě je přidělená k tomuto řetězu. Tak se jdeme podívat ještě dál. A tady tak máme molo, hezky udělané, i se zábradlím. Když se kouknete, je tady hezký detail, že je všechno na vodě a udělali tady ty vzory vody. Pak tady máte kraba, nějaký menu a tady máte hezky palmu. Z další strany máte vlastně funkci sběratelskou funkci v tomto setu. Vlastně ve všech One Piece setech. Sbíráte tady náhodné plakáty, já mám Arlonga, ale vy můžete dostat klidně i Luffyho nebo kohokoliv. A pak se tady můžete věšet a to poster je oddělatelný. Tady už vidíte vnitřek, což vám za chvilku prozradím, jak to celé vypadá. Pak ještě tady máte zadní stranu a tam už jde vidět dovnitř, ale máte tady taky taková okna. Tak jo, abyste se mohli podívat do tohoto nádherného setu, musíme prvně odendat střechu, je takhle, musíte si postavit, je takhle hezky postavená, no, Lego se musí stavět, ale ten její build je také hezký, ale jednoduchý. Pak tady máte samotný vnitřek, tady máte sedačky různě, pak tady obslužný pult, tady máte kýbl, tady máte vlastně kruh, jak kdyby. Já nevím, co vám tomu řeknu, prostě tady jsou skleničky, tady je koště, použité z Harryho Pottera. No, prostě to vypadá nádherně, když se kouknete. Je to prostě nádhera. A samozřejmě, že tento Lego set je též lokace, můžete se ho takhle hezky vyzdobit minifigurkami, takhle můžete dát, aby to vypadalo čím dál víc lépe. Tak to na tu krabici je nádherná. A kdo si podle mě nemyslí, že Lego krabice není důležitá, tak je. Vemte si, když jste v tom obchodě, nebo se nekoukáte na stránky, vidíte tam tu krabici, prostě líbí se vám to, tak si to vezmete do ruky a otočíte si to, abyste viděli další informace. Tady jsou nějaké funkce, pak nějaká figurka nebo tak, prostě nějaký dílek, to je poster šílený, ne úplně šílený. Pak tady máte, jak vypadají figurky a jejich jména, samotný Lego set
základní informace samozřejmě a tento nádherný art. Tak a teď se můžeme přesunout na plánek. Tento návod je nejodpornější věc, co LEGO mohlo udělat. Jo, jsou to návody, potřebujete je, ale tohle je prostě PNGčko. K tomu návodu vám nemůžu nic říct. Prostě to je jenom návod, na kterém je PNGčko. Pokud podle vás někoho je tento nový návod lepší, nechápu. Omlouvám se, ale nechápu vás. No, a protože minulý video to nebude mít, tak se přesuneme k finálnímu hodnocení. Tento LEGO set je prostě nádherný. Určitě vám doporučuji, pokud jste fanoušek One Pieceu a ještě se vám líbila jako hra na adaptace. Určitě se to kupte, je to nádherný malý set, nevejde vás to úplně na draho, takže nemusíte brát na ulici o další peníze na LEGO sety a můžete si klidně koupit další set z LEGO One Piece vlny. Takže čau!